Hezký den, vážení diváci, vítám vás u dalšího zpravodajství Strakonické televize. Civilizovaný svět odsuzuje další teroristický útok ve Francii. Strakonice mají nové workoutové hřiště. Co by nám nemělo ujít na mezinárodním dodáckém festivalu? Nový nehorázný teroristický útok ve Francii otřásl civilizovaným světem. 14. července během oslav francouzského státního svátku 31-letý Francouz tuniského původu úmyslně najel s nákladním autem do davu lidí na promenádě ve světoznámém letovisku Nice. Na místě zemřelo 84 lidí, řada dalších je ve vážném stavu. Já jsem už na počátku roku při nějakém rozhovoru upozorňoval na to, že tady se naplňují Churchillova slova, že jak strašné prokletí, které mohamedánství vložilo na své uctívače. A oni neznají strach, oni prostě neznají strach, čili nějaký takový lehký strašení na ně neplatí. A já si myslím, že v tuhle chvíli chybí na evropské politické scéně při vší úctě k současným politikům, podotýkám, chybí takový člověk, jako byl třeba de Gaulle, francouzský prezident, nebo zejména anglický ministerský předseda Winston Churchill, kteří vedle toho, že byli vynikající diplomati, byli taky rozhodní, řekl bych, skoro razantní lidé, kteří by v této věci udělali určitě jiné kroky, než ty, které se dosud činí. Islámský stát je systém, který je ochotný nebo schopný, pokud se neudělá radikální krok, zahubit Evropu. Tady se Churchill nemýlil, když ty prognózy před 100 lety vyslovoval. A vidíte, že prostě to má jednou Istanbul, po druhý Paříž, po třetí Londýn, pak Nice a tak dále a tak dále. A nevylučuju, že bohužel třeba i ta Praha by mohla něco podobného nebo někdo další i u nás zachytit. Já vím, že řada lidí na tím mávne rukou, řekne, mně se to netýká, u nás to není, ale tohle je momentum pro celou společnost, pro celou současnou, nejen evropskou společnost, a pokud skutečně nenastane opravdu radikální řez, tak takovýto výkyvy s těmato negativníma koncema budou na bílé dni. Prostě chce to úplně jiné řešení, než Hollande a Merkelová a všichni ostatní činí. Na celém světě, pokud by se postavil nějaký hranice nebo něco, nebude to řešení. Je to na politicích, aby udělali jinou atmosféru, jo? Aby i obyčejní občané si všímali věcí, které třeba by vedly k tomu, aby tyhle ty násilnosti se neopakovaly a spíš, aby jsme byli všímaví a ohleduplní jeden k druhému. Workoutová sportoviště v České republice zažívají boom. Tato speciální venkovní hřiště slouží k udržování kondice, takže zájemci zde najdou bradla, hrazdy, svislé a vodorovné tyče pro kliky, dřepy, schyby nebo dipy. Využít je lze i k akrobatickým a gymnastickým prvkům. Před 3 lety dnes už bývalý student Strakonického gymnázia Adam Jankovec přišel s nápadem udělat ve Strakonicích workoutové hřiště pod širým nebem. Jeho myšlenku podpořilo vedení městského úřadu a ta byla pomocí nadace ČEZu realizována. Je potřeba pochválit město. Tohle není jediný projekt, který v letošním roce s podporou nadace ČEZ realizuje. Kromě jiného ještě někde na podzim osvětlíme jeden z nebezpečných přechodů. A to je až skoro nezvyklé, protože vyplnit žádosti, správně realizovat projekty není úplně jednoduchá práce, takže třeba říct, že město se snaží to vidět. Při slavnostním otevření workoutového hřiště v ulici Na Křemelce u fotbalového hřiště předvedli divákům exibiční ukázku mistr světa v polsportu David Kotlaba a mistrině Evropy Iveta Rážová. Sportovně relaxační areál Na Křemelce je určen všem generacím pro udržení anebo zlepšení kondice. Ti ostýchavější prý mohou chodit cvičit na hřiště až po setmění. V těsném sousedství workoutového hřiště je další nové sportoviště s posilovacími stroji. To bylo financováno z peněz ministerstva vnitra. Vstup na obě hřiště je zdarma. Termín odevzdání přihlášek do soutěže Strakonice kvetou byl prodloužen do 10. srpna letošního roku. Soutěž o zajímavé ceny je zaměřena na květinovou výzdobu oken, výloh, balkónů a předzahrádek ve městě.
Po delší přestávce zavítal na nádvoří Strakonického hradu Laco Deci, vynikající jazzový trumpetista žijící v Americe s kapelou Cellula New York. Předskokanem mu tentokrát byl neméně skvělý Charlie Band vedený Zdeňkem Charlie Blaškem. Obě kapely připravily divákům na hradě mimořádný hudební zážitek. Léto na Strakonickém hradu, jehož organizátorem je Městské kulturní středisko, pokračovalo koncertem osobité české zpěvačky Lenky Dusilové. Tvorba šestinásobné držitelky výročních hudebních cen Anděl v současné době úzce souvisí s kapelou Baromantikou, kterou Lenka založila a se kterou autorsky spolupracuje. Další jedinečný koncert na druhém nádvoří Strakonického hradu čeká na diváky 2. srpna od 20 hodin, kdy zde vystoupí legendární hradišťan s Jiřím Pavlicou. Výstavu obrazů a soch protagonistů severočeského sdružení VOSA Vladimíry Zborníkové a Pavla Macáka můžete vidět ještě do konce července v Maltéském sále Strakonického hradu pod názvem Viděno dvěma. Ráda bych vás pozvala na autorskou výstavu obrazů a soch Vlaďky Zborníkové, což je moje maličkost, a mého kamaráda Pavla Macáka. Obrazy jsme k vám přivezli ze severních Čech, protože já pocházím z České Lípy a Pavel Macák je z Loun. Oba jsme výtvarníci ze sdružení VOSA, jak si říkáme, je to amatérské sdružení výtvarníků. A já maluju asi tak 5 let a Pavel už zhruba 30 let, takže je to zkušený borec. A tímto vás srdečně zveme. Termín 22. ročníku Mezinárodního dudáckého festivalu se blíží. Ve dnech 25. až 28. srpna se do Strakonic sjedou dudáci ze všech končin světa a divákům se představí na 7 scénách ve městě. Co by si návštěvníci festivalu rozhodně neměli nechat ujít, se budeme postupně ptát organizačních a programových pracovníků festivalu. Kromě standardních komponovaných programů, které připravila programová rada nebo skupina lidí, kteří se o program starají, jsme letos poprvé a nově připravili další scénu, a to je scéna u svaté Markéty. Na scéně u svaté Markéty se mimo jiné představí v sobotu během dne soubory z okolí Středozemního moře a nebudou to jenom nějaké krátké 5-minutové projevy nebo nějaká krátká 5-minutová vystoupení, ale budou to 40 až 45-minutové pořady jednotlivých souborů, tak aby nám představili, jak se na dudy hraje v jednotlivých zemích v okolí Středozemního moře. A pojďme ke sportu. Jedno z míst, kde se uskutečnila sportovně zábavná road show Jižní Čechy olympijské 2016, kterou organizuje Jihočeský kraj společně s Českým olympijským výborem, byly Strakonice. Akce se již uskutečnila v Táboře Hluboké nad Vltavou, Českých Budějovicích a koncem měsíce bude zakončena v Jindřichově Hradci. Roadshow Jižní Čechy olympijské 2016 je určena pro veřejnost a zejména pro žáky základních a středních škol. Organizátoři tuto akci využívají k propagaci sportu a aktivního životního stylu v Jihočeském kraji. Současně propagují blížící se letní olympijské hry v brazilském Rio de Janeiro, které odstartují 5. srpna. Děti si mohly vyzkoušet například pocity běžce při orientačním závodu. Úkolem takového závodníka je uběhnout podle mapy danou trať v co nejrychlejším čase. Každý závodník má svůj osobní čip, který vkládá do krabičky na kontrole. Víte, že sportovní box vznikl v 18. století ve Velké Británii? Svou sílu úderu do boxovacího pytle si děti mohly vyzkoušet na podskalí taky. Vrch koulí je už velmi stará atletická disciplína. Novodobý světový rekord v hale nadále drží naše Helena Fibingerová. Její výkon 22 metrů a 50 cm z roku 1977 zatím nikdo nepřekonal. Poměrně mladou disciplínou je veslování na ergometru, který slouží pro udržení nebo zlepšení fyzické kondice. I ten si děti vyzkoušeli, podobně jako cyklistický trenažér. Pro zajímavost, první závody na vysokém kole se konaly roku 1868 na trase Paříž-Rouen a první ročník Tour de France se jel v roce 1903. Cyklistika je také od prvních her součástí olympijského programu.
U fotbalové branky si většinou kluci zkoušeli přesnou mušku a rychlost v kopu. Ani odpálit míček nadnášený proudem vzduchu na pálkářském trenažéru nebylo jednoduché. Na pódiu vystoupili děti z dětského domova ve Volini se svým šmoulým tancem i atraktivní brazilské tanečnice symbolizující místo konání letošní olympiády. Jihočeši jsou hrdí na to, že uspěli v silné konkurenci jiných krajů a měst České republiky a že v době konání olympiády vyroste právě na jihu Čech od 5. do 21. srpna olympijská vesnička Park Rio Lipno. Takže já jsem hlavně rád, že se můžeme tady ve Strakonicích potkat a že můžeme připomenout tu přicházející olympiádu. To, jestli to bylo těžké, to myslím, že teď už můžeme hodit za hlavu. Já jsem strašně rád, že se nám podařilo na jih Čech dostat ten olympijský park, že jsme přesvědčili Český olympijský výbor, že právě po Praze, kde to bylo na Letné, bude dobré, když tu letní si užijeme u nás na Jihočeském moři, na Lipně. A teď jenom, aby přálo počasí, aby lidi přijeli na Lipno, aby jsme si to všichni užili. No a samozřejmě, abychom tam mohli přivítat i všechny české úspěšné medailisty olympioniky, kteří nám přijedou ukázat medaile. Jak moc hrdý na to, že se nám to podařilo urvat celé České republice. Všichni si mysleli, že to bude opět v Praze, ale ne. My jsme si řekli, ne, bude to v jižních Čechách. No, tak pro nás je to úžasný, máme to tady nejblíž a myslím, že to je tam krásná lokalita, jak i kvůli jezeru a kvůli všemu možnému tam. Takže věřím, že to bude úspěšný a že přijde hodně lidí. Propagovat sport do Strakonic přijela i lyžařka Kateřina Neumannová. Katko, co ty, Lipno, jižní Čechy, jak ty to vidíš? Tak to, co jsi všechno jmenoval, tak tam všude já jsem doma. Já jsem doma v Písku, já jsem doma na Šumavě, Lipno je součást Šumavy a já na Lipně v posledních pár letech s velkou radostí organizuju takovou malou akcičku, ale Lipno Sport Festival, kterou mám velmi ráda, kterou jsme si vypiplali se svými kolegy a tím, že letos bude Lipno daleko ještě sportovně větší, daleko pod větším drobnohledem, tak to jsem radši, takže já vlastně to ani neberu jako práci, já to beru jako postu a jsem hrozně ráda, že jižní Čechy jsou v centru sportovního dění. Motem, se kterým Jihočeši do projektu Jižní Čechy olympijské vstupovali, je zapojení do sportování co nejvíce lidí v regionu. Kdo v srpnu nebude v olympijském parku na Lipně, neprožije léto naplno, tvrdí největší hvězdy českého sportu. Přijďte fandit o prázdninách na Lipno. Jižní Čechy jsou letos olympijský. Přijď se podívat do olympijského parku na Lipno. Nebuď pápadá, přijď na Lipno. Bude tam skvělá zábava, bude tam spoustu sportovců. Bude to pěkný masakr. My všichni potřebujeme na olympiádě podporu, takže doražte, podporujte nás a určitě se tam někdy potkáme. Přijď na Lipno a buď u toho. Určitě si to nesmíte nechat ujít. Prostě Lipno forever. A to je z našeho zpravodajství vše. Přeji vám klidné a příjemné letní dny.